Dobrý den, moje jméno je Boleslav, já jsem cestoval z Plzně, České republiky. Jel jsem nejdříve do Kyjeva, potom do Oděsy a nakonec jsem skončil v Charkově, kde jsem u firmy Litnie Kvartýry si zamluvil pokoj Historical Apartment. To je velký apartment v centru města a byl jsem tam po celou dobu velmi spokojen. Děkuji.